I just wanna make you sweat. Takže čus lidi, já vás zdravím u druhého partu Epic eventu a teďkon jsme dostali prstínek, takže už máme hotovou pravou stranu a já teďkon zkusím protočit ještě třeba 17 zubek. Hezký. No možná toto refreshnutí stránky neboli obnovení stránky opravdu pomáhá, protože jsem to dvakrát udělal a hnedka mi padly dva trojstaty. Sice jedna byla roba, ale jeden byl prstínek, takže úspěšný. Dva, jedna, ok, fajn, nevadí. Zkusíme ještě toho hadího muže, protože toho myslím, že dám. No, myslím si, že ho dám. On je na tom cca jako ten před náma, akorát, že tady ten má trošku už potom lepší ty. Ale s kritikama by jsem ho dát měl a je dole. Podívejte se, kolik mi zbylo životu, hoho, nice, a je to level 200. Čau. Tak, docela nám to jde zatím. Takže, už jsme dvoustovka, takže školačina už by neměla být problém. Refreshnem stránku. Mně se to líbí, protože mi to docela pomáhá. A, tyko ne, škoda, nevadí. Školačino, padni. Školačina hulka, prostě mi, to je tutovka, musí padnout. No nemusí, ale já chci, aby padla. Škoda, epic na všechno. Vlastně už teď můžeme klikat jenom zbrojírnu, protože vlastně včera už to máme kompletní. To máme nový. A tady nám chybí vlastně už jenom tři věci. A chci školačinu. A máme na to zhruba 300 hub. Jinak s podzemkami taky nepadly, že jo, jsem dal už asi 3 podzemka jsem dal, myslím teďkon. A nepadnul epic ani jeden, ale tak aspoň máme goldy, že jo, ale maska samozřejmě na všechno a další epic na všechno. Tak zkusíme ještě Madame Mystic. No, třeba mohla by padnout, ukáž. Tak to už je hodně silná. Ta je hodně silná. Na to bychom potřebovali opravdu ten full epic, už 204 a má jí, dokonce 114 podzemek má, jo. 114, sorry. Dvoustovka nějaký podobný mák na 200 syntézia má kolik podzemek? 107. Tak to jsem na tom zase líp já. Penelopka má. Má 108 podzemek. A já mám 108 taky. Takže je vidět, že je silná si opravdu. A zkusíme tady zautočit na Robina, to je 128, má 106 podzemek. Vidíte. Tak, dokonce i album jsem dostal. Ježišmarja, to já dneska budu muset dělat na S21 a na S11S. Tak, ale jdeme dál protáčet a najdeme školačinu, doufám. Školačino hulko, najdi se a objev se tady před zrakama všech mých fanoušků, diváků, sledujících, odběratelů. Odebíratelů spíš. Au, kytárka! Ale já chci školačinu. 600 až, no ona není lepší, takže ji brát nebudem. Je to zbytečný. Refreshnem stránku a zadáme si úkol na Soccer Staru. Prší hvězdy, jo, ok. Takže dneska bude asi teda hodně hvězd, budu dostávat tady. Jsou tady trošku jiný eventy než na SF, no. Třeba není tam epic event, což je škoda. Protože pak musíte epic, tam stojí dokonce 25 hvězd a rukavičky jsou tady doma, jsou doma. Takže už jenom vlastně by to chtělo bodky, čepku a školačinu hulku. Refreshnem stránku, zase nám to pomohlo. Já nevím proč, ale jakoby asi to opravdu možná pomáhá. Nevím. Tak, pojď, školačino. Školačina hulka. Asi nepadne. Proč všem let's playerům zatím padla, ale jenom mě ne? To je prostě strašně nefér. Je to nefér, bodky. Nevadí, fajn, škoda.
Prosím. O bože, co tady random. Jo! Ho, yes. Máme školačinu. Yes! Školačina. Podívejte na ní. 15 zubek. Sice není úplně nejlepší, ale já si samozřejmě nasadím. Školačinu hulku máme. Máme školačinu. Yes! Hoho, koupíme ji? Koupíme ji? Nebo protočíme ještě další? Ne, koupíme školačinu, máme školačinu hůlku! Yes! Hoho, školačina je tady! Ha, školačina, yes! Školačina, jo! I am happy! Už mi nevadí, že mi nepadnou třeba bodky, ale prostě máme školačinu! Jo! Školačina prostě je tam. Školačina hůlka. A ještě by mohly padnout ty bodky. Ne, kecám. Jsem spokojený. Oh yes. Prostě školačina hůlka je doma. Je to tam. Tak. Oh, rukavičky. Jo, já hledám bodky vlastně. Tak, bodky, ukažte se. Jo, máme školačinu vlku. Hoho. OK. Tak. Tak, ještě bodky. Aby jsme byli full epic krásně. No, bodky nám by nám mohly třeba padnout z té Madame Mystic. Akorát, že mi asi nedáme. Co říkáš, šejku? Nebo jak se jmenuješ? Máme školačinu hůlku, pam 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 pam, školačinu hůlku, ratatatata. Yes, úkol splněn. Tak, já jsem říkal, že budeme protáčet do takových 400 hub, do 400 hub. Myslím si, že to říkám správně. A mob, OK, fajn, refreshnem stránku. A vyzvedneme quest na Soccer Staru. No, spíš trénink vlastně. A vezmeme si tady nějaký úkol. A najdeme bodky. Teď tady máme bodky, ne? Nemáme. Fajn. A hele, kytárka. A dokonce je lepší, takže si ji koupíme asi. Koupíme si kytárku. Já, jak to? Já na ní nemám. Mám na ní. Tak, máme kytárku. Tak, budeme mít hodně zbraní, aspoň. A škoda. Tak jo, refreshnem stránku. Už mám pouze 36 houbiček na protočení. A já doufám, že mi padnou bodky. A kdyby ne, tak se vůbec nic neděje. Když máme školačinu, tak jsem spokojen. Dokonce máme i gitárku. Takže je to pohodička. Jo, tak, co? 25 hub. A já chci aspoň jeden epic ještě. Jeden jediný epic, prosím ještě. Jeden epic. Jo, a my nemáme ani tu helmu vlastně. No. Tak to je to hodně hezký teda. Tak co padne? Aspoň jedna nebo druhá věc. Buď bodky, anebo helma. Opasek. Aha, jako kdybych nic neříkal. Madame Mystic. Možná, že teda ještě těch 100 hubek můžeme protočit. Oh, hezký kritik. Viděli jste to? Tom prostě školačina hulka je top. A můžeme zkusit, když taky s kytárkou, hele, zase pěkný kritik. On má libový kritiky, ta školačina hulka. Ouu, kousek. Tu musím dát, přece ne. Ježíš, já si musím zvětšit zvuk, aby jsem ji taky slyšel. Pojď. Oho, to je zvuk, to je krásný zvuk, co? OK, zkusíme to s kytárkou. Kudeme se do cechu. Tak, Madame Mystic. Kaš, kytárko. Taky krásný zvuk, ano. Oh, kritik, škoda, nevadí. Pojď, kritik, škoda, nevadí. Oh, hezký kritik, ale oh, ona dává docela často ty kritiky, jak tak koukám. Oh, shit. Tak to bylo hodně těsný. Madame Mystic, prostě kdyby si našli aspoň ten jeden epic ještě,
tak by jsem opravdu mohl ten dát, no. Jeden nebo druhý, buď ty botky nebo tu helmu a dáme to. Tak pojď. Nebo ne? Nepadne ani jeden epic, žádnej hezký. No jasný, zase opasek. Ach jo. Potřebujeme botky, botičky, anebo helmu. No jistě, why not? Ne, fakt, jakoby trojstat jeden, jedna jediná věc na trojstat, nebo jakoby z těch dvou, co jsem říkal. A tu madam bychom měli dát. Všem škoda tamto jednoho pokusu a zase opasek. Ach jo. A jak to dopadá po 11 houbách, když to vždycky refreshnu, tak třeba i po docela málo houbách a vždycky padne epic, což je docela štěstí. Pojď, tak. Takže moje rada, když vám padne epic, tak protočte ještě jednu houbu a nechcete ho, tak protočte ještě jednu houbu a začněte protáčet znova. Vidíte? Každý 4 houby mi padne epic. Možná je to trošku zdržování. Akorát je to podle mě docela výhodný, protože předtím jsem třeba protočil 80 hub a nepadl ani jeden epic. Na konci protočil 20 hub a už mi jich padlo asi 6. No tak. A teď zase už padla tady ta blesková zbraň. Jo, už padla taky dneska až po třetí, si myslím, určitě. Tak, co? Botky, anebo tamhle ta čepice. Ne, nepadne, botky ani čepice. Rukavičky, ne. Ach jo. Ach jo. No tak. Udělej mi prosím ještě jednu radost za bodky. Ať máme full epic. Krásnej. Ne? Ne, opravdu ne. Ne. Bodky asi padnout nechtěj. Nebo nevím, no. Botičky prostě nepadají dneska, ale už jsou tady botky, máme je tu, super, jsme full epic, yes. A jdeme na Madame Mystic. Kue. A počkej, jak to že... Jo, dobrý. Tak, Madame Mystic. Sundáme ji. A nebo ne. Zkusíme ji třeba... Oh, yes, je down. A zase bez epiku. Ale to vůbec nevadí. Já jsem spokojený. Kolik máme ještě minut? OK, času máme dost. A můžeme zkusit ty bose teda. Oh shit. Ten je hodně silný. Jo. Oh, takový libový kritik. Další, pojď prosím, kritik. Škoda. Ne, ten je opravdu silný, ten clown. Alu, ale nechám mu docela málo. Vidíte? Zase málo jsem mu nechal. A zase málo. Tak tady to vidím jenom na jednu věc, že zkusíme ještě takhle do 60 hub s kytárkou a pak to srdíčková rozhodne. Ne? Si myslím teda, je to možný. Pojď, kytárko. Oh, shit, takový kousek. Yes, je down! Haha, a epic na všechno, OK, fajn, nevadí. A tak, taky dobrý, že jo. Tak. No dneska docela hodně se nám dařilo, protože už mám 110 podzemek. A už tady máme neklidnou duši. A to už asi nedáme, no. Takže nasadíme srdíčkou hulku. Zkusíme ji s 15 hubičkama asi, max. OK, tak bude stačit takhle. Tak, no, já si myslím, že pro dnešek už je to všechno. Takže se asi mějte. Ještě zkusíme útok na Sorenta, protože má nějaký hezký nový věci. Ha, srdíčku. Oh, viděl jsem jeho kritik. Oh, ale já ho dám. Oh, nedám, cože? Tak to bylo hodně velký štěstí, neštěstí. OK, takže pro dnešek už je to určitě všechno. Já si myslím, že z druhého partu se hodně dařilo. Takže pro dnešek je to všechno. Já se s vámi loučím a těším se zase u dalšího videa. Mějte se, čus.